cirka před rokem to bylo, jsem tady mluvil na téma určitý vize Honzovi Primářovi o uskutečnění urologie, tak jak má vypadat. Tak, myslím si, že lze za ten rok říct, že ta vize je trošičku jenom už před dokončením. Že už nebude opravdu, už moc neschází k tomu, aby ta vize se stala ne vizí, ale skutečností. Jsem rád, že jsem se uskutečňování ty vize mohl více či méně, někdy méně, zúčastnit, pokud při tom uskutečňování té vize nebo pomoci uskutečňování té vize jsem někoho naštval, urazil, rozlobil, rozklakal nebo i nasral, tak se omlouvám. A myslím si, že budu velmi šťastný, pokud budu moct být s vámi po dobu toho ukončování ty vize a realizace té skutečnosti. Děkuji vám, krásný Vánoc.